Upozorňujeme diváky, že následující záběry jsou otřesné. Železný stárne, železný stárne, on taky železný stárne. Už chytá res ten starý pes a venku kvete černý bez. Každá sláva, polní práva, on taky železný stárne. Že rezavý mu nevadí, ten umí, ten umí. Z hlediska metalurgie výrobek, který je železný, stárne. Ten umí, ten umí, ten to nadře všechno a všem. Brr, a teď k vašim dopisům. Pane Šácho, vy nám píšete, že to minule bylo takové všelijaké. Věřte mi, že já, když jdu ráno do práce, tak také vidím všelicos. Věřte mi to. A buďte tolerantní. Buďme, prosím, tolerantní. My si také chceme ukousnout kousek toho zpravodajského koláče. Marná sláva. Tak buďme tolerantní. Tak a dnešní partii. Mně minule padla šestka, takže hážu ještě jednou. A je to zase šestka. Tak a teď to na mě celé spadlo. Tak buďte prosím tolerantní. Buďme tolerantní.